což my jsme byli úplně první festival, který to viděl a vlastně taky poslední, protože jsme si ten film natolik oblíbili, že jsme po něm okamžitě skočili. Měli jsme právě chvilku obavy, aby přesně tím, že to ještě nezačal nabízet dál, tak aby se nějak neprotahovalo jeho rozhodnutí a nečekal na rozhodnutí odjinud. Ale naštěstí jeho pozvání od nás tak potěšil, že okamžitě přijal. Takže Temná hmota šla prakticky ze Střežny rovnou do Karlových Varů. Iránská odpověď na Trifotovy 2 filmy dohromady. Není to Žil a Jim a Americká noc trochu? Ne, je to Band a Pár. Jo, Band a Pár. Ale jako jsou tam ty aspekty, jako že to 2 muži, 1 žena, tak jako jsou krásně nízkorozpočtové a rozdivočelé a vtipné a chytré. A je to jeden z mnoha iránských filmů na letošním festivalu. A tak je to hlavně, ten film je výjimečný tím, že se prostě rozhodli a uvidíme, co z toho budou mít filmaři za problémy, že tam ukážou ženy bez hidžábu, protože v Iránu je naprostý zákaz zobrazovat ženu s nezakrytými vlasy. A tenhle film má hnedka ze začátku premisu, rozhodli jsme se udělat film punkovým způsobem a u nás nikdo vlasy zakrývat nebude. Takže ten film vlastně překročil jeden z nejzásadnějších zákazů, co Iránci vůbec v kinematografii mají. Ten film vlastně chce prostě jenom zbořit všechno, co momentálně mladí Iránce, co jim vadí, co je omezuje a co jim vlastně zabraňuje žít nějaký jako normální život, tak jak si ho představujeme třeba my, což znamená oblíkat si, co chceme, vyjadřovat se, jak chceme a moc prostě žít, no, což tam teďka nejde. Což je zajímavé, že když proběhla islámská revoluce v 79., tak tehdy se protestovalo naopak. Že? Proti Šáhovi Pahlavímu se protestovalo tím, že se ty hidžáby nasazovali na protest. No ono se jim to trošku tam pak přehouplo, bohužel tam, kam nechtěli ta revoluce, no, v půlce a už se to nezměnilo. Ale zároveň teďka o tom filmu mluvíme hodně vážně, ale on je neuvěřitelně vtipnej. Je hravej a trojice těch hlavních hrdinů je strašně charismatická. Jako člověk by s nima vlastně chtěl jít do hospody a trávit s nima čas. Všechno to jde právě i ruku v ruce vlastně s tou strnulostí, která často provází iránský filmy a tady je úplně popřená. To fakt jako radost a taková exploze kinematografických nápadů, kdy se člověk fakt jako jenom směje, jak za pár dolarů jde natočit vlastně skvělá věc, bez toho, že stačí mít jenom dobrý nápad, no. Ten film, kde by byl natočený v jiný zemi, tak vypadá stejně, ale zároveň měl by někdo v jiný zemi důvod točit takovýhle film. To je podle mě jako takhle trošku, je to položený, protože přesně tím, že žiješ v Iránu, tak jak musíš žít teďka, tak tě to třeba dovede k tomu točit takovýhle film, protože se vůči něčemu vymezuješ. Jo. Ty vlastně vůči tomu vymezíš jako neuvěřitelně elegantně a s citem. Že ty se nevymezuješ prvoplánově. Ty se vymezíš tím, že natočíš extrémně originální film, kde to popření těch pravidel je vlastně někde úplně vzadu a není to tím hlavním tématem. Což je to, co na Temný hmotě asi jako obdivuju jako jednu z mnoha věcí.